Na dráze číslo 1 nám nastupuje Tomáš Ludvík, pardon, Jakub Cibulka, plavecký oddíl Prostějov. Na dvojce Ondřej Čermák, to je Znojmo. Na trojce Rostislav Kubický, Kometa Brno. Na čtyřce Martin Baďura, KPS Ostrava. Rekordman velké ceny. Časem 26-26. Na pětce David Punčár, Kometa Brno. Na šestce Robin Blažek, Zlín. A tady na sedmičce Tomáš Ludvík, Lokomotiva Beroun. To už jsem dnes jednou hlásil, omylem. A na osmičce Tomáš Urbán, SK Žatec. Opakuji, rekordmanem velké ceny Martin Baďura 26-26. Martin Baďura, mého pohledu, na prvním místě a útočí na svůj rekord 26-26. A je to 26-59, 26-59, čili rekord zůstal nepřekonán, nicméně Martin Baďura vítězí, druhý David Kunčár, Kometa 27-07 a Rostislav Kubický 27-43, čtvrtý Robin Blažek, pátý Tomáš Ludvík, šestý Jakub Cibulka, sedmý Tomáš Urbán. Osmého závodníka nám tam obrazovka zatím nenabízí. No a já toho využiju, že vám řeknu nepříznivou zprávu. Naši prohráli s Kanadou 2-0. 0-2 tedy. A máme tu finále na 50 metrů znak ženy, kterým vás provede Jarda Jezbera. Začneme od dráhy číslo 1, tam poplave závodnice plaveckého klubu Čáslav Anna Daňková.